Jak zařadit do kontextu snadno a rychle? Dneska to bude Zločin a trest. Mám tady opravdu nádherné vydání od Rybka Publishers. To není sice spolupráce, ale to vydání je opravdu skvostné. Zločin a trest je pro mě takovým symbolem intelektuální literatury. Vždy kolikrát se různě ve filmech objevuje ta fráze číst Dostojevského jako něco speciálního, jako něco opravdu možná i fyzicky náročného. Dneska se nepodíváme na děj, na charakteristiky postav, ale jen na to, jak tuto knížku zasadit do kontextu literatury. To, že Zločin a trest vznikl v takzvaném zlatém věku ruské literatury, to najdeme skutečně v každé učebnici. Patří tam tedy autoři jako Tolstoj nebo Turgeněv. Ale pozor, s těmito díly se srovnává Zločin a trest těžko. Zločin a trest tedy spíše předznamenává nebo předchází směry, které se objeví ve 20. století. Ve stejné době sice vznikají velká díla, jako je Vojna a mír a Anna Karenina, ale Zločin a trest jde trochu jinou cestou. Nesnaží se popsat společnost v celé její šíři, ale soustředí se spíše na jednotlivce a hlavně na psychologii postav. Asi taková nejznámější informace je, že Zločin a trest je předchůdcem psychologické prózy, což je specifický prozaický subžánr, který se soustředí na psychiku postav, ale které jsou trošku v extrémních situacích, nebo ta samotná jejich psychika je extrémní. Což v tomto případě platí, protože Raskolníkov rozhodně v extrémní situaci je. A ta jeho psychika taky není úplně OK. Tento žánr byl u nás nejpopulárnější v první polovině 20. století, kde píšou takový mistři tohoto žánru, jako třeba Jaroslav Havlíček. Ale Zločin a trest můžeme srovnat ještě s jiným dílem, které taky vzniká v první polovině 20. století, a to je Proces Franze Kafky. V obou případech tedy sledujeme psychiku hlavní postavy v extrémní situaci, v situaci, kdy něco udělal. Raskolníkov rozhodně ví, co udělal, Josef K. ne. Ale můžeme jít ještě dále. Zločin a trest totiž obsahuje i některé typicky postmoderní postupy. Můžeme totiž dílo číst několika způsoby. Můžeme vnímat pouze tu příběhovou linku, můžeme se soustředit právě na ten psychologický rozbor postav a můžeme se samozřejmě soustředit i na ty morální otázky, které se tam řeší, případně i další věci. To je právě typický postup v postmoderní literatuře. No a poslední srovnání? Existencialismus. A tady je to srovnání na snadě. Cizinec mrtkami. Jak Meursault, tak Raskolníkov jsou opravdu zvláštní týpci. Oba spáchají zločin a v obou případech sledujeme, jak se s tímto zločinem vyrovnávají. V každém díle trošku jinak, ale ten základní princip je stejný. Zapomněl jsem na něco? Co vy a tento symbol náročné intelektuální četby?